tradičně hosty. Do branky v Setína se dnes postaví Zdába. Z Dánamu bude krýt Jan Šelepně s číslem 77. Obránci hostí s číslem 4 zde také dobře známý Tomáš Frolo, s číslem 63 Michal Hryciov, číslo 26 a Ondřej Slováček, číslo 21 a Dominik Rudl, číslo 85 Petr Mikuš, 28 a Ondřej Holomek a 47 Jakub Jenáček. Útočníci Vsetína v dnešním zápase číslo 89 Roman Rác, číslo 44 Tomáš Pipule, číslo 96 Adam Hořanský, 19 a Tomáš Vávra, číslo 22 Vít Jonák, číslo 23 Luboš Rob, číslo 71 Ondřej Kopta, 97 a Radim Kucharčík, číslo 24 David Březina, 8 a Daniel Límek, 12 Vojtěch Šilhavý a číslo 91 David Vítek. V brankovišti domácích bude dnes opět s jedničkou Jan Strmeň a jako náhradník dnes opět figuruje Daniel Svoboda s číslem 31. Obránci motoru v dnešním zápase číslo 80 Zdeněk Kutlák, číslo 20 Mitchell Filmen, 12 a Pavel Pícha, číslo 17 Žiga Pavlin, číslo 81 René Vydarený a číslo 5 Karel Plášil. Teď si ještě představíme útočníky domácího celku. Číslo 85 Martin Novák, číslo 67 David Gilbert, 9 a Lukáš Endál, 8 Václav Karabáček, číslo 7 patří Kodymu Bradleymu, číslo 93 Zdeněk Doležal, číslo 56 Martin Beránek, 22 a Jiří Šimánek, číslo 14 Jakub Babka, 11 patří Miloslavu Čermákovi, 10 Romanu Přikrylovi a soupisku domácích s číslem 96 uzavírá Martin Heřman. Domácí hráči právě teď zamířili na led Budvar Arény. Poprvé v letošní sezóně se na jihočeském ledě představí Valašský hokejový klub, který v září rozehrál druhou sezónu v druhé nejvyšší domácí hokejové soutěži. No a sluší se dodat, že ji zatím nemá rozehranou vůbec špatně. Ve 26 zápasech Valaši dokázali získat 49 bodů, takže jim v tuto chvíli patří třetí příčka v tabulce s jednobodovou ztrátou na druhé Kladno. Domácí motor si momentálně prochází nelehkou krizí po té, co mu sportovně technická komise Českého svazu ledního hokeje odebrala 6 bodů za chyby v zápasových sestavách. Dokázal jihočeský tým v posledních 4 zápasech vyhrát pouze jednou jedinkrát, a to v prodloužení na ledě Litoměřic. Dlouho si Budějovice drželi první příčku v tabulce šanciligy, ovšem teď spadli až na 4. místo a o to navíc můžou domácí v případě dnešní prohry přijít, za předpokladu tedy, že 5. Prostějov, který má v tabulce shodný počet bodů jako motor, dnes doma porazí ostravskou Porubu. Do začátku zápasu zbývá zhruba 20 sekund. Ještě než zápas začne, můžu dodat, že Vsetín zatím táhne velmi produktivní trojice Vít Jonák, Antonín Pechanec a Luboš Rob. Všichni tři patří k nejproduktivnějším hráčům celé šanceligy. No a ve svém kádru mají Valaši navíc i druhého, respektive třetího nejproduktivnějšího obránce soutěže, kterým je Ondřej Slováček. Ten si v 25 odehraných zápasech připsal 20 kanadských bodů, konkrétně 4 góly a 16 přihrávek. Vypadá to, že nic už nebrání tomu, aby zápas začal. Budvar Arena je dnes poměrně hojně zaplněná. V jihočeském krajském městě je dnes docela rušno, protože nedaleko od nás, odtud z Budvar Arény na Českobudějovickém náměstí, je právě teď k vidění slavnostní rozsvícování vánočního stromu, takže dnes to v Českých Budějovicích opravdu žije. Utkání začíná právě teď. Hosté úspěšnější navazování, nicméně domácí se dostávají do útočného pásma. Roman Rác ale u kotouče a Frolo vyhazuje za branku Jana Strmeně. Tady je René Vydarený, měl to poměrně těžké. Hosté se teď usadili za brankou Jana Strmeně.
A René Vydarený posílá dopředu puk. Domácí ale stále ve své obrané třetině. Plášil, bojuje o puk. Čermák a tady je René Vydarený. Ale nedařilo se mu rozehrát tak, aby ten puk dostal pryč. Ani Endálovi se to teď nepovedlo a Kotouč skončil na střídačce domácího týmu. Klubové produktivitě motoru stále vládne Martin Novák, který odehrál 27 zápasů a připsal si shodný počet kanadských bodů. A obdobně je na tom také kanadský útočník David Gilbert, ten má za sebou 25 zápasů a 25 kanadských bodů. Domácí teď úspěšnější na buly, Mitchell Filmen posílá puk dopředu. Jonák ve střední pásmu. Kutlák přihrává Filmenovi. Tady je Lukáš Endál, ne, to je David Gilbert. Martin Novák má puk. Přihrává úplně volnému Filmenovi na modrou čáru. První střela David Gába kryje. Pojďme se na to ještě jednou podívat. Mám za to, že ta střela byla tečovaná. Filmen vypálil od modré čáry po té, co mu takhle přihrál Martin Novák. Gába byl velmi pozorný. Na poslední chvíli dokázal tu střelu vykrýt svou lapačkou. Radim Kucharčík byl teď vykázán z kruhu provazování. Ale hosté úspěšnější. Tohle nebude zakázané uvolnění. Strmeň posílá Kotouč Píchovi. Doležalovi se nepodařilo posunout puk do středního pásma. Teď musí hrát Žiga Pavlin. A dopředu spěchá Bradley. Ten poslal přihrávku o mantinel Václavu Karabáčkovi. Ale teď u puku hosté. A Pavel Pícha bude rozehrávat další útok domácích. Teď si ale domácí vůbec nerozuměli ve svém obraném pásmu. Puku proto zamířil setínský hráč Šilhavý. Další nepřesná rozehrávka domácích. Tady Jenáček střílí, ale ten Kotouč neprošel až před Jana Strmeně. Bude se vylučovat. Žiga Pavlin se drží za obličej. Jeden ze vsetínských hráčů si bude odsedět trest za hru vysokou holí. Domácí si tedy zahrají první přeslovku v tomto zápasu. A na trestnou lavici jde útočník Vojtěch Šilhavý. Odehráno zhruba nějaké 2 minuty a 20 sekund. Z dnešního zápasu a motor tedy teď bude mít příležitost napravit ty nepříznivé výsledky z posledních zápasů. Tak trest byl nakonec na žádost Žigy Pavlina zrušen. Takže motor si přeslovku nezahraje. To bylo velmi vstřícné gesto od Žigy Pavlina. No a navazování se teď proti sobě postaví Pitule. A Roman přikryl? Ne. Nakonec navazování za vsetínské Roman Rác. A Jakub Babka za domácí. Střela! Gába vyráží. To byla nepříjemná jedovka, vypálená z hole Karla Plášila. Gába teď musí být velmi pozorný, závar před jeho brankou. Sledujeme souboj o puk v rohu kluziště.
Babka. Teď se Kotouč přesunul na druhou stranu mantinelu. Puk je stále ve hře. Ještě je u nich Tomáš Frolo, posílá Romanu Rácovi. Backendová přihrávka na druhou stranu a první zákrok Jana Strmeně. Pojďme si ještě jednou prohlédnout tu velmi pohlednou přihrávku backendem. Podívejte se, jakým způsobem Roman Rác přihrával backendem až na druhou stranu. Strmeň si povyjel tak, aby vykryl co nejvíc prostoru. Roman přikryl, útočník motoru teď vykázán z kruhu provazování, nahradí ho Miloslav Čermák. Hosté opět úspěšnější. A stále drží útočnou třetinu. Teď ale Filmen posílal dopředu Heřmana, který ale nedokázal zpracovat tu jeho přihrávku. Kutlák posílá pouze po mantinelu a už je ve středním pásmu, dokonce v útočné třetině motoru, teď o něj musí zabojovat Martin Heřman. Ještě Filmen se na druhé straně pokouší udržet útočné pásmo. Při Krylovi se daří vybojovat puk, tady je Mitchell Filmen, nemá komu by přihrál. Zkusil vystřelit, stražená střela. Ještě Filmen teď musí spěchat dozadu, nakonec stále puk v útočné třetině motoru. Heřman zkoušel přihrávat před bránu, ale tam nikdo nebyl. A teď musí domácí spěchat do obrany. Dobře, teď zasáhl Žiga Pavlin, ale vsetínští už jsou v útočném pásmu. Pozor! Tam byla příležitost pro Ondřeje Koptu, který to měl ale příliš dlouhé. Martin Heřman vyhazuje obloučkem pouze do středního pásma. Domácí stihnou vystřídat. Gilbert zpracuje Kotouč u mantinelu za brankou Kopta. Mikuš střílí, pozor, ten puk byl několikrát sražený, nakonec zamířil vedle Strmeňovy brány. Další střela z modré čáry. Teď už do protiútoku startují domácí, tady je Martin Novák. Nepodařilo se Martinu Novákovi přihrát Lukáši Jendálovi. A posílá od modré čáry po mantinelu, jenomže Endal nespracoval ten Kotouč. Odehráno 5 minut z první třetiny. Tohle nebude zakázané uvolnění. Vydarený musí hrát. Přihrává Plášilovi. Ten startuje dopředu. Stále Plášil. Gába musí být pozorný. Teď se tam zkoušel ještě prosadit z dorážky Cody Bradley. Teď u puku znovu Plášil v rohu kluziště. V souboji se šilhavým Plášil poslal ten Kotouč na druhou stranu. Karabáček vybojoval puk, ten je teď ve středním pásmu. Strmeň hraje za bránou. Tam si sjíží René Vydarený, který startuje dopředu, zakládá protiútok domácích. Vyhazuje za branku Davida Gáby, tam jeden z domácích útočníků, konkrétně Zdeněk Doležal, přišel o hůl, takže tam byl trochu zpomalený a teď dopředu startuje Roman Rác. Stále Rác střela, výborný Jan Strmeň kryje. Pojďme se ještě jednou podívat na tu poslední šanci Vsetína. Pěkná střela ze středu, ale Strmeň jednak měl docela dobrý výhled a také si dokázal povět, tak aby vykryl co nejvíc prostoru. Michal Hryciov teď poslal puk od modré čáry za branku, jenomže teď už hraje domácí Beránek, ale domácím se stále nedaří dostávat pravidelněji ten Kotouč ze svého obraného pásma. Hostům se dnes daří motor sevřít. V
jeho obrané třetině. Teď ale domácí startují dopředu. Jiří Šimánek se tam zkoušel prosadit svými zajímavými kličkami. Mitchell Filmen přihrává před bránu. Gába nestačil přikrýt ten kotouč. Filmen! Stále Filmen, výborný David Gába! První velká gólová příležitost a brankář hostí, který má s českobudějovickou Budvar arénou víc než bohaté zkušenosti, se teď skutečně vytáhl. Jsme viděli takovou menší skrumáž před bránou, Gába nestačil ten puk přikrýt a pak tahle přihrávka zamířila na Mitchella Filmena, který se pokoušel backendem prosadit. Zkoušel ten puk co nejvíc zvednout, ale Gába byl pozorný. Když jsem mluvil o Davidu Gábovi, tak hned tři hráči Vsetína, včetně tedy Davida Gáby, mají s českobudějovickou Budvar arénou velmi bohaté zkušenosti. Kromě Gáby je to obránce Vsetína Tomáš Frolo, no a také samozřejmě Luboš Rob, útočník s číslem 23, odchovanec Českých Budějovic, stejně jako David Gába. Luboš Rop už si v minulém prvoligovém ročníku vyzkoušel, jaké to je hrát za jiný tým než za Budějovice. Před začátkem minulé sezóny totiž podepsal smlouvu s extraligovým Chomutovem, jenomže před sezónou se jeho kouč Vladimír Růžička do hlavního týmu nevybral a tak Rop zamířil do prvoligové Kadaně, kde ale se hrál pouze 15 zápasů, no a poté se na zbytek sezóny vrátil na jih Čech, kde patřil k ofenzivním oporám týmu. Viděli jsme další střelu na Davida Gábu, no a teď uvidíme také další vazování před jeho brankou. Pícha na modré čáře backendem posílá za bránu. Pícha střílí, krásná střela. Ale Gába opět pozorný, teď musí za pukem spěchat Žiga Pavlin. Endál stečoval ten puk, Gába bude hrát, takže to nebude zakázané uvolnění. Riskantně teď poslal přihrávku dopředu. Jonák, Vít Jonák, Rudl střílí, ale trefil do brusle Martina Nováka. Rudl posílá na druhou stranu, další střela. Kde je puk? Asi nejspíš někde pod výstrojí Jana Strmeně. Vám teď v opakovném záběru nabídneme tu šanci Pavla Píchy. Pícha ten puk vyhodil za bránu, jenomže pak jeden z hostí nepřesně poslal ten puk dopředu, Pícha takhle vypálil. No a teď vidíme tu poslední šanci Vsetína. Skrumáž před Strmeňovou brankou. Oba brankáři dnes zatím působí velmi jistě. Plášil s Vydareným byli v krátkém souboji za Strmeňovou brankou. Březina zkusil vystřelit od mantinelu na Jana Strmeně. Jenomže to už do protiútoku startují domácí. Teď Gába musel vyrážet takovou nepříjemnou střelu Romana Přikryla. Přikryl teď znovu u kotouče. Martin Heřman posílá puk Plášilovi. Plášil si dobře obhodil setínského hráče, stále plášil. Měl to těžké na zakončení. Domácí nedokázali udržet útočnou třetinu a tak teď musí rozehrát znovu ze své obrany. Vydareného dobře forčekoval Šilhavý a Mitchell Filmen jen tak vyhazuje do středního pásma, jenomže tam už jsou u puku opět hosté. A teď trošku hektická rozehrávka ze strany domácích, nicméně Bradley startuje dopředu, střela sražená jedním ze vsetínských hráčů. Kutlák nakonec neudržel útočné pásmo. Bradley znovu spěchá dopředu ze středního pásma. Tady je Václav Karabáček, ale ten kotouč mu utekl. Teď znovu u puku Karabáček.
Pitule zkusil rozehrát po mantinelu a nepovedlo se mu vyhodit, ale teď chyba Mitchella Filmena nakonec se dokázal zpět vrátit do pozice, jenomže chyba Zdeňka Kláka, Pitule spěchá dopředu, ale další chyba v rozehrávce tentokrát hostí. Puku teď Tomáš Frolo, který se tam dostal do klinče a to byla výborná střela Jakuba Papky. Tomáš Frolo se tam dostal do potíží po té, co se mu tam do cesty připletl jeden z čárových rozhodčích. No a tak se celkem se štěstím dostal k puku Jakub Papka, který měl velkou šanci. Podívejte se. Ale Gába opět pozorný. Hazování před brankou Davida Gáby, domácí úspěšnější. Pavlin i hned střílel. Krátce tedy po buli. Endál. Souboj s jedním ze vsetínských hráčů. Martin Novák přihrává Pavlinovi jeho střela a Gába tuto ránu přikryje ve své lapačce. První útočná formace domácích zůstává na ledě. Gilbert teď opět vybojoval kotouč po vazování. Endál, Novák. Měl to těžké na zakončení. Endál svádí souboj s Rudlem u mantinelu. Martin Novák se dostal puku. Gilbert střílí a Gába má puk mezi svými betony. To byla ale dobrá akce. David Gilbert se teď trošku zlobil sám na sebe, že nedokázal zakončit přesněji. Dívejte se, zarputilo z domácích hráčů a Gilbert pálil z toho prostoru v jednom z kruhů pro vazování. No a máme za sebou už více než polovinu první třetiny. Zatím měli více příležitostí domácí, teď nepříjemný odražený kotouč. Se tam chvíli pohyboval vedle branky, v těsném prostoru před, respektive vedle branky Davida Gáby. Plášil, přihrává Doležalovi, ale Doležal nakonec nebyl v offsideu. Nepovedlo se mu tam zpracovat ten puk, ale teď vidíme protiútok hostí. Čárový rozhodčí pískají offside. Ačkoliv Luboš Rob s tím verdiktem teď nebyl spokojený. Rozhodčí jsme si zapomněli představit, hlavní rozhodčí v dnešním utkání Wagner a Schindel a čárový rozhodčí Tvrdík a Siman. Domácí teď opět úspěšnější na buli. To je disciplína, která se motoru v letošní sezóně, především tedy Budvar aréně, příliš nedaří. Babka v souboji s Frolem. Frolo domácího útočníka odstavil, ale domácí se dokázali potom zpátky k puku dostat. Babka u mantinelu. Už je na modré čáře. Přihrává Filmenovi a ten posílá puk po mantinelu za Gábovu branku. Mladíček Beránek si teď počínal jako zkušený profesionál. Ale dopředu opět startují hosté Březina. Tady je Kopta, ta jeho střela mířila mimo bránu, ale Strmeň přeci jenom pro jistotu vyrazil betonem. A vsetínští se teď nakrátko usadili ve svém útočném pásmu. Jiří Šimánek vyhazuje a domácí střídají. Nepřesná rozehrávka hostí. Pavlin opět vyhazuje do útočného pásma. Další nepřesná rozehrávka hostí. Všem teď domácí nemohli hrát, protože byli v postavení mimo hru a tohle je další offside hostí. Šilhavý si to tam nestihl zpracovat včas.
si teď prohlídneme poslední dvě šance domácího celku. Tohle je ta příležitost Jakuba Papky, který se ke kotouči dostal štěstím po té, co Frolovi tam skřížil cestu jeden z čárových rozhodčích. No a tohle to už je ta poslední výrazná šance domácích, kdy střílel David Gilbert. Podívejte se, jak se potom zlobil sám na sebe, že nedokázal ten kotouč uklidit lepším způsobem. Kouč domácích Václav Prospal se dnes může, tak říkají, s dnešním zápase spolehnout na dvě kanadské opory jeho českého celku, a sice na před chvílí zmiňovaného Davida Gilberta a také na Codyho Bradleyho. Bradley domácím kvůli zranění delší dobu chyběl. A David Gilbert měl taky občasnou absenci kvůli nemoci. Oba dva jsou velmi šikovnými útočníky, kteří dokáží přesně zakončit a skvělé bruslí, mají na ledě výborný pohyb. Se tam čárový opět připletl do jednoho ze soubojů. A domácí teď nemohli hrát, tohle je postavení mimo hru. Další vazování ve středním pásmu vyhráli hosté, jenomže k pokuse i hned poté dostali domácí. Čermák. Před brankou byl volný Martin Heřman, ale nedostal tu přihrávku tak, jak by si sám představoval. Teď přikryl, jenom stečoval tu píchovou přihrávku. Puk za brankou, šance, není to gol. Roman přikryl, měl teď před Gábou velkou šanci, ještě Pavlin. Ten puk šel těsně vedle Gábovy branky. V první třetině zatím domácí měli víc gólových příležitostí než hosté. Se domácím nepovedlo udržet útočné pásmo, ale dopředu i hned startuje Plášil po vydareného přihrávce. Plášil posílá opět před bránu, ale Novák se tam nedokázal prosadit. Poté v souboji upadl. Skončil nakonec na mantinelu. Tady je Luboš Rob. Neprostřel domácí obránce. Stále Luboš Rob. Backendová střela mimo. Tady je Vít Jonák. Kopta. Znovu Kopta, teď se hosté dostali do tlaku v útočné třetině, ale oni v zápětí svou vlastní chybou přicházejí a oba celky střídají. Rob si ještě prodlužuje čas na ledě. Ale teď už zamířil na střídačku. Filmen. Dělal to dobře, posílá dopředu Václava Karabáčka, tady je Zdeněk Doležal, střílí, Gába musí být pozorný, to byla nepříjemná střela od mantinelu. Si prohlédneme další dvě velké šance motoru, respektive spíš tu první, ta se dá označit za velkou. Podívejte se, tam se k zakončení dostal Roman Přikryl, jestli se nepletu, ale ten puk šel těsně vedle Gábovy branky. No a tohle to už je poslední střela na Vsetínskou branku. Zatím jsme tedy neviděli jedinou přesilovku, ačkoliv krátce po začátku utkání byl signalizovaný trest za hru vysokou holí na Žigu Pavlina, tak slovinský obránce trest v zápětí odvolal.
Domácí startují dopředu, doležal. Si chvíli držel ten kotouč, protože moc nevěděl, komu přihrát. Proti útoku teď startují hosté. Ale nepřesná rozehrávka. Tohle bude Filmerovi stačit. Opět se tam teď do hry připletl čálový rozhodčí. Tlak. Gába raději přikryje tenhle puk. Navazování se teď postaví Jiří Šimánek proti Tomášovi Pitule. Střela i hned po vazování, David Gába úspěšný ve svém zákroku. No a Pitule je teď z kruhu pro vazování vykázán. Radí ho tedy Roman Rác. A Šimánek úspěšnější. Pavlin střílí. Šimánek, to byla dobrá střela. Ale Gába opět kryje. Dívejte se, rychlé vazování. Šimánek odpálil rychle po vazování ten puk na bok. Pavlin střílel. Pak se k dorážce dostal Jiří Šimánek. Rychlá střela švihem skončila ale na rameni Davida Gáby. Vidíme tedy další vazování, opět Jiří Šimánek úspěšnější. Pavlin posílá za branku. Jakub Babka tam byl tak lehce přidržen, ale pokračuje se ve hře. Domácí drží útočné pásmo, Šimánek. Tady Jakub Babka. Pavlin střílí, opět nebezpečná jedovatá střela, která šla těsně vedle Gábovy branky. Beránek. A tohle bude faul, je to tak. Ten zákrok na Martina Beránka byl nedovolený. Domácí mají výhodu, hrají v šesti. Teď nemají příliš kam spěchat, takže Pavlin v klidu rozehraje, přikryl a puk skončil na vsetínské střídačce. Na trestnou levici míří Ondřej Holomek. Ne, nikoliv. Trest si s číslem 44 odpiká Tomáš Pitule. Rozhodčí tedy ten zákrok na Martina Beránka vyhodnotili jako nedovolený crossček. A vidíme první přesilovku v dnešním zápasu. Ten puk i hned po vazování zamířil až do středního pásma. Postující útočníci Rob s Jonákem teď bojují o kotouč. Domácí rozehrávají, jenomže Gilbert ve středním pásmu nakonec se dokázal vymotat z té situace, posílá puk Endálovi. Endál se nedostal ke střele. Jonák ho tam dobře bránil. Novák stále u puku. Gilbert na modré čáře píchá, střílí. Ještě Gilbert a puk ve středním pásmu. Hosté vystřídají. Václav prospal tu první pětku, nechává na ledě. Novák, Filmen, nakonec se Filmenovi ač riskantně podařilo přihrát. Endál střílí, ne. Ten kotouč neprošel ani k bráně. Před Gábou bylo příliš mnoho hráčů na to, aby se ten puk dostal k setínskému golmanovi. Filmen rozehrává. Předu míří Cody Bradley, jenomže nepřihrál úplně ideálně Šimánkovi, ten puk skákal.
Nicméně Bradley má kotouč. Doležal. Sílá zpátky za sebe Bradleymu. Teď domácí nedokázali ten puk udržet a vypadá to, že hosté vyhodí. Je to tak. Domácí musí spěchat za kotoučem až do své obranné třetiny. Do konce přesilovky motoru zbývá 15 sekund. Tohle byl offside. Minuta 56 sekund zbývá do konce první třetiny dnešního zápasu. Zdá se, že více ze hry mají zatím domácí, kteří několikrát výrazně zahrozili před brankou Davida Gáby. Hosté hrají v plném počtu. Pitule míří na led a teď se může zapojit do hry. Jenomže odstavil ho René Vydarený, který přihrává Romanu Přikrylovi do středního pásma. Přikryl pouze vyhazuje po mantinelu. Pozor, chyba, tam je jeden z domácích útočníků. Střela, je to gól, Jiří Šimánek dává první branku dnešního zápasu. Domácí jsou ve vedení po chybě vsetínského celku. Se dokázal trefit Jiří Šimánek. Pojďme se podívat, co se tam přihodilo. Hosté rozehrávali za brankou Davida Gáby. Jestli se nepletu, tak Miloslav Čermák, ale dokázal tu rozehrávku zneškodnit. A pak tam takhle přijel Jiří Šimánek, který se z kruhu provazování trefil přesně za záda Davida Gáby. To bude nepochybně velká psychická spruha pro domácí celek. Zatímco zaplněná Budvar Arena vyvolává jméno střelce první branky dnešního zápasu. Hraje se poslední minuta první třetiny a domácí spěchají do dalšího protiútoku. Babka střílí, David Gába nakonec podrží ten kotouč ve své lapačce. Domácí měli, jak už jsem dnes několikrát zmínil, hodně příležitostí v končící první třetině. No a nakonec dokázali využít chybu hostí. Trefil se jeden z vůbec nejzkušenějších hráčů Českých Budějovic, Jiří Šimánek. Teď Gilbert vůbec nevěděl, kde je puk. Tím pádem ani nevěděl, jestli vůbec má hrát. Nakonec to pro motor dopadlo dobře. Novák přihrává Píchovi a ten vyhodí kotouč po mantinelu ze středního pásma. Gilbert vystřelil nebezpečně, Gába se tam nakonec stihl přesunout, ale měl to jen tak tak. Do konce první třetiny zbývá zhruba 10 sekund, další nebezpečná střela domácích, Martin Novák pálil. Gába jeho střelu zastavil svým pravým betonem. Je za námi první třetina plná šancí domácího motoru. Českobudějovický tým dokázal v závěru první třetiny využít velkou chybu vsetínského celku a trefil se Jiří Šimánek. Ještě než začne přestávka, my si prohlédneme největší šance domácího celku zatím v první třetině, včetně té branky, kterou střelil Jiří Šimánek.
Tohle je jedna z šancí domácího obránce Pavla Píchy. Kterou nakonec David Gába zneškodnil. Tady je šance Jakuba Babky. Tam byl opět pozorný David Gába. Tohle už je jedna ze šancí, kdy pálil David Gilbert. Z kruhu provazování Gába byl opět velmi pozorný. No a pak se k šanci dostal také Roman Přikryl. Dívejte se, domácí měli v první třetině opravdu více ze hry a několikrát nebezpečně zahrozili. No a teď už si prohlédneme ten první gól. Podívejte se, jak hosté úplně nesmyslně zachybovali. No a po přihrávce Miloslava Čermáka skóroval Jiří Šimánek. Tady ještě jedna šance, kdy po jednom ze soubojů pálil z kruhu Martin Novák a David Gába jen tak tak pravým betonem vytěsnil tu ránu. Máme za sebou poměrně divokou první třetinu a na tu druhou se odsud z Budvar Areny přihlásíme zhruba za 15 minut. Thank you.
České Budějovice, město sportu. Jihočeské muzeum v Českých Budějovicích vás zve v unikátní výstavu hokej budějický fenomén. Připomeňte si aktéry a významné okamžiky budějického hokeje od samotných počátků až po současnost. Více informací na www.muzeum.cz na Facebooku. Uvidíte, že budeme se nestát. Už se vám hlásíme z první ledové plochy Českobojovické Budvar Arény. Společně se mnou jsou tady taky Adam, Seba, Sebastián a taky Vojta. Adama poznáte podle toho, že má tou vlaječku, kterou si tady vytvořil na dnešní zápas. Kluci, Rubičan se vyhrává do Lipánku a k tomu další dobroty od Vanety, tedy od tradičního jihočeského partnera motoru. Kluci, jedna otázka, tři možnosti, jste připravený? Slyšíte mě dobře? Tak je to dobrý. Takže ptám se, jak dlouho už společnost Vaneta vyrábí jeho české kvalitní a chutné mléčné výrobky? Tak za A je to víc než 5 let, za B víc než 50 let, nebo za C víc než 500 let. Tak, kdo byl první, teďka nevím. Co? Kdo byl první? Tak, třeba. B. Takže víc než 50 let, jo? Teď si jste, jo? Víc než 5 let, víc než 50, víc než 500, podle tebe víc než 50 let, jo? No, tak prosím tě, máš pravdu, to víš, že jo? Hezky, tak máme pro tebe platu Lipánku. Já to ještě dovysvětlím. Víc než 5 let to by bylo, samozřejmě, částečně pravda, ale to by bylo málo. Víc než 50 let to už nám sedí, protože společnost Vaneta vyrábí dobroty dokonce přes 100 roků. Takže jsme se vešli. Víc než 500 let to bude zase až možná někdy budou snout. Takže mám sebou platu Lipánku pro Adama, pro Vojtu, další dobroty, třeba zákys. Od Vanety, kluci, díky, fanděte dál, ať se vám líbí dnešní hokej a my se na těch prvních 20 minut z dnešního zápasu teďka podíváme prostřednictvím sestřihu na naší multimediální kostce. Thank you.
Ještě jednou krásný podvečer z Českobudějovické Budvar Arény. Hlásíme se opět z utkání 30. kola šance ligy mezi domácím týmem HC Čezmotor České Budějovice a VHK Robe Vsetín. V první třetině jsme viděli hned několik velkých příležitostí domácích. Motor přestřílel Vsetín v poměru 18-4. Viděli jsme také jeden gól a teďka si prohlédneme ještě pár šancí, včetně toho zatím jediného gólu zápasu. Tohle je příležitost Romana Přikryla, který se dostal ke střele. Po takové skrumáži před brankou Davida Gáby. Ten kotouč šel těsně vedle vsetínské branky. No ale tohle už je první branka zápasu, kdy u branky Davida Gáby takhle skvěle zapracoval Miloslav Čermák, který přihrával Jiřímu Šimánkovi a ten byl naprosto přesný. Trefil se z kruhu provazování. Střel zatím jediný gól zápasu. A pak jsme ještě v závěru první třetiny viděli dobrou příležitost Martina Nováka, který se dostal ke střele z první a David Gába jen tak na poslední chvíli vytáhl svůj pravý beton. Domácí tedy dnes hodně aktivní, do první třetiny vlétli a zahrozili hned několikrát. David Gába měl opravdu hodně práce v první třetině. Už jsem dnes několikrát zmiňoval, že vsetínský brankář David Gába má s českobudějovickým prostředím víc než bohaté zkušenosti, je to totiž českobudějovický odchovanec a vlastně tuto sezónu působí poprvé mimo jižní Čechy. Jenom v loňském prvoligovém ročníku odchytal za České Budějovice David Gába 21 zápasů a měl velmi slušné statistiky, procentuální úspěšnost zásahů 92%. A průměr inkasovaných branek na zápas 2,05%. Vypadá to, že na druhou třetinu zápasu je vše připravené. Kouč domácích Václav Prospal na led posílá útočnou formaci Přikryl, Heřman, Čermák, v obraně Vydarený a Plášil. Domácí teď úspěšný čí navazování. Vydarený teď musí spěchat za kotoučem. Nebude to zakázané uvolnění, Vydarený musí hrát. Heřman jenom stečoval. Domácí musí znovu začínat odzadu. Vydarený teď váhá s přihrávkou. Nakonec přihrával Čermákovi, ale tohle bude zakázané uvolnění. Čermák se toho puku ve středním pásmu nedotkl. No a jak už jsem dnes také zmiňoval, kromě Davida Gáby a Luboše Roba, zkušenosti jižními Čechami má samozřejmě také Tomáš Frolo, obránce Vsetína. Motor teď opět vyhrál vazování. Startuje dopředu. Vydarený si povíjel až za bránu. Tady je Martin Heřman, který ale padá u mantinelu. Filmen střílí, to je střela, která šla vedle Gábovy branky. Vydarený si teď hodně prodloužil svůj pobyt na ledě. Strávil na něm skoro celou první minutu druhé třetiny. To už je na ledě první útočná formace domácích Gilbert Endál Novák. Teď rozehrává obránce Zdeněk Kutlák, Filmen. Střední pásmu Novák, Endál na modré čáře a startuje dopředu do útočné třetiny. Stále Endál přihrával před bránu. Ještě Kutlák střílí. Ale střela ale byla sražená. A teď už je puk ve středním pásmu. Filmen.
Chtěl přihrát Gilbertovi, ale nepovedlo se mu to. Kopta střílí a Jan Strmeň. Tohle byla lehká práce pro domácího brankáře. Václav Prospal teď posílá na led Coryho Bradleyho. S ním je tam také Zdeněk Doležal a Václav Karabáček. Doležal teď spěchá dopředu, má tam hodně místa. Objíždí bránu. Bradley v souboji u mantinelu. Teď mu tam přijel na pomoc Karabáček. Pavli na modré čáře píchá, střílí a Gába přikryje puk. No, troufám si říct, že návštěvnost dnešního zápasu bude atakovat tu hranici 6400 diváků. Hodně zaplněný je i sektor vyhrazený pro fanoušky hostů. Beránek v souboji u mantinelu. Šimánek nakonec vybojoval kotouč, přihrává před bránu, ale Babka to měl hodně těžké. Svíral ho tam jeden z hostujících hráčů. Rác u mantinelu. Zkoušel přihrávat před bránu. Ještě střela Tomáš Frolo. Strmeň vyráží. Pozor. Teď se hosté dostali do menšího tlaku. Za bránou Rác. Stále Roman Rác. Tady je Rudl. Ale Šimánek tu jeho střelu srazil. Svými chrániči. Jenomže hosté stále nepříjemně zatápí domácím. Teď další střela. Beránek už v útočném pásmu. Domácí vystřídali. Ránek nakonec ještě zůstal na ledě, teď zabránil šanci Vsetínských. Je to mladý 17-letý útočník. Cody Bradley startuje dopředu, přihrává před bránu. Tam si sjížděl Karel Plášil. Tady je Zdeněk Doležal, Václav Karabáček má puk. Stále Karabáček, vybruslil si. Tady je Cody Bradley, ale nedokázal nakonec přihrát a teď musí spěchat dozadu a tohle je gól. Hosté vyrovnávají. Pojďme se na to ještě jednou podívat. Trefil se s číslem 26 Ondřej Slováček, poté co se domácí nedokázali včas vrátit po chybě v útočné třetině. Po individuální průniku se prosadil Ondřej Slováček. No, asistenci si připsal Luboš Rob. Hosté tedy po chybě domácích dokázali vyrovnat skóre. Tohle bude zakázané uvolnění. Uvidíme, jestli domácí dokážou navázat na ten tlak, který si dokázali vypracovat v první třetině, kdy přestříleli hosty v poměru 18-4. Domácí první útočná formace
teď na ledě. Musí spěchat, ale dozadu. A Strmeň raději přikryl puk před dotírajícím Koptou. Šimánek teď prohrává na Buli. Tady je Tomáš Frolo, obránce Vsetína. Kdo tam hodně atakoval, hodně tvrdě atakoval Žiga Pavlin. Pavel Pícha rozehrává na Martina Beránka. Ten se nakonec dostal do útočné třetiny, ale byl v postavení mimo hru. Čárový přerušují hru. Pícha přihrává povazování Pavlinovi, ten vyhazuje. David Gába nakonec nepřikryl ten puk a rozehrává. Tady je Tomáš Pitule. Strmeň posílá puk Pavlinovi. Martin Heřman dokázal stečovat alespoň do středního pásma. A teď Čermák chtěl znepříjemnit Gábovi rozehrávku. Puku znovu Tomáš Pitule. Posílá ho na modrou čáru Romanu Rácovi. Rác už je v dobré pozici, Heřmanovi se podařilo Ráce od kotouče odstavit. Miloslav Čermák sílá takovou lehkou střelu, ještě si dojede ten puk. Ale další nepřesná rozehrávka hostí v jejich obraném pásmu. Ale teď už Vsetínští startují dopředu. Tady je Vít Jonák, který musí spěchat za pukem. Vydarený poslal přihrávku Plášilovi za brankou David Gilbert. Novák nedokázal zpracovat Gilbertovu prudkou přihrávku. Vydarený posílá Endálovi, jenomže ten je zastavený na mantinelu Tomášem Frolem, obráncem Vsetína. Ale stále Endál bojuje o puk, posílá ho na modrou čáru Vydarenému, ten dává ten puk po mantinelu. Jeden z domácích obránců střídal, takže tam nebyl včas na modré čáře. Ale tohle je zakázané uvolnění Vsetína, takže uvidíme znovu vazování před brankou Davida Gáby. Třináct minut a 4 sekundy zbývají do konce druhé třetiny tohoto zápasu. Bradley prohrál Buli. Ale hosté teď opět nedokázali rozehrát. Nebezpečná střela Zdeňka Doležala. Karabáček za brankou. Karabáček bude střílet. Gába se tam stihl přesunout. K pravé tyči. Tohle byla po delší době zajímavá příležitost domácích. Vsetín má dnes problémy s tím dostat ten kotouč včas ze svého obraného pásma. Karabáček si vyjel zpoza brány, ale David Gába se tam stihl včas přesunout. Takže s tou karabáčkovou střelou neměl sebe menší potíže. Nejnovější posila ofenzívy motoru Václav Karabáček se tady při svém prvním zápasu v Budvar aréně uvedl gólem. Také dobrým pohybem a poctivým bruslením, nicméně na své statistiky v utkání s Porubou nenavázal. Celkem 3 sezóny strávil Karabáček v kanadské juniorce Quebec Major Junior Hockey League a na draftu v roce 2014 si ho vybralo Buffalo jako celkově 49. v pořadí.
Karabáček si ale v zámoří, se ale v zámoří neprosadil a nedařilo se mu ani po návratu do Čech. Z brněnské Komety byl na podzim vyměněn do Hradce Králové a ani v jednom ze svých extraligových startů si nepřipsal jediný kanadský bod. Teprve až v tom posledním domácím utkání Motoru s Frýdkem Mískem tady v Budvar aréně se Václav Karabáček v této sezóně dokázal bodově prosadit, a to hned gólem. Kopta přihrává, Kutlák odpálil ten puk do bezpečné zóny, tady je opět Tomáš Frolo. Ten dostává na ledě hodně prostoru a hodně času. Teď znemožnil Doležalovi hrát. Střela Zdeňka Kutláka skončila nejprve na lapačce Davida Gáby a poté v ochranné síti. Odehráno 7 minut a 43 sekund ze druhé třetiny dnešního zápasu. Babka byl důrazný za bránou. Ale Beránek teď nedokázal šilhavému skřížit tu cestu. Tady je šance hostí. Nakonec, myslím, že to byl Jiří Šimánek, který si lehl do té střely. Jedno z vsetínských hráčů teď domácí startují do dalšího protiútoku, ale David Gába raději přikryje ten puk a bude se znovu vylučovat. My se na to ještě jednou podíváme. Pokud se nepletu, tak by na trestnou lavici měl zamířit David Daniel Klímek, je to tak? Daniel Klímek odjíždí na trestnou lavici. Uvidíme další pořadí už dnes druhou přesilovku domácího Motoru. Václav Prospal posílá na led speciální přesilovkovou formaci. Je tam David Gilbert, je tam Miloslav Čermák, také Martin Novák. Na modré čáře útočník Lukáš Endál, za brankou Martin Novák, šance! Endál, Filmen střílí z první. Gilbert si vyjel šikovně, výborně, teď David Gába zasáhl. Filmen ještě udrží útočné pásmo. Za pukem spěchá Martin Novák, ale přihrával velmi nepřesně, ještě před brankou Miloslav Čermák. Teď u puku Lukáš Endál, tady je Mitchell Filmen, Martin Novák má kotouč. Filmen posílá zpátky Novákovi. Novák jakoby neměl komu přihrát, teď nakonec poslal přihrávku Gilbertovi. Filmen. Endál, Filmen bude střílet. Puk byl teď chvíli před brankou Davida Gáby. A hosté se osvobozují a stihnou vystřídat. Strmeň si teď hodně riskantně povjel až do rohu kluziště. A teď rozehrává Zdeněk Doležal. Doležal ale neměl komu přihrát, nakonec tam na modrou čáru stihl včas přijet Žiga Pavlin, ale hosté opět vyhazují. Do konce přesilovky Motoru zbývá 30 sekund. Šimánek startuje dopředu, tady je Cody Bradley, Žiga Pavlin, Bradley! Škoda. Václav Karabáček přihrává na modrou čáru, jenomže zde někdo ležal. Tady je Luboš Rob! Tyčka! Luboš Rob teď nedokázal využít velké chyby domácích. Teď jsme viděli hru opravdu nahoru dolů. Podívejte se. Rob střílel. Strmeň tu jeho střelu lapačkou vyrazil do tyčky a odtud kotouč zamířil do ochranné sítě. Velká šance Vsetína. Přikryl teď vykázán z kruhu pro vazování na boji proti Koptovi, byl úspěšnější, vydarený.
Teď Plášil u puku, posílá Vydarenému. Přikryl startuje. Zkusil si obehrát jedno z vsetínských hráčů, konkrétně tedy Rudla, ale to už Klímek naskočil z trestné lavice do hry. Tady je Slováček, střela, která šla nad Strmeňovu branku. Domácí opět spěchají dopředu, ale u puku teď Kopta. Kopta posílá Kotouč. Takovou svižnou střelou na Jana Strmeně. V těch, řekněme, posledních 4-5 zápasech ty chyby motoru vidíme poměrně často. A nutno dodat, že ty týmy, které hrají proti motoru, dokáží ty chyby také často využít. Viděli jsme to naposled v tom posledním domácím zápase Českých Budějovic proti Frýdku Místku, kdy měli domácí více ze hry, ale několikrát zachybovali a teď se bude znovu vylučovat. Lukáš Endál přišel v jednom z těch soubojů o hůl a jestli se nepletu, tak zasekání míří na trestnou lavici hráč s číslem 12, Vojtěch Šilhavý. Motor bude mít třetí přesilovku v zápasu. Abych to dopověděl, v tom minulém zápase tady na ledě Budvar Arény, kdy hrál motor proti Frýdku Místku, byli domácí několikrát v tlaku, ale frýdečtí vždy dokázali perfektně využít těch chyb, které jim domácí celek nabídl. A nutno dodat, že jich nebylo málo. Domácí teď budou mít ale další příležitost změnit skóre. Tomáš Pitule se teď drží za obličej. Vypadá to ale, že to nebude faul. Zdá se, že rozhodčí ten zákrok viděl dobře. A teď si tam ještě Pitule s hlavním rozhodčím něco vysvětlují, ale hra bude pokračovat. Vidíme další vazování před brankou Davida Gáby. Domácí mají znovu na ledě speciální pětku složenou z Davida Gilberta, Lukáše Endála, je tam také se 14 Jakub Babka a na modré čáře Mitch Filmen a Martin Novák. Motor tedy hraje pouze s jedním obráncem. A teď opět přerušena, respektive stále přerušená, Tomáš Pitule míří na střídačku, nahradí ho Luboš Rob. A Rob úspěšnější navazování, hosté dokázali i hned poté vyhodit. Martin Novák přihrává Filmenovi. Filmen raději zpomalil tu hru před dotírajícím Lubošem Robem, teď ale taková nepřesnost v rozehrávce domácích, vypadá to, že hosté opět vyhodí. Je to tak? A Rob dokonce na modré čáře, ale byl v postavení mimo hru, takže nemohl hrát. Dopředu může jít Endál. Tady je Jakub Babka. Filmen. To už jsou domácí v útočném pásmu. Babka poslal šikovnou zadovku na Davida Gilberta. Je Novák. Endál v šanci. Teď tedy nevím, proč Lukáš Endál nezakončil sám a stále ještě hledal někoho, komu by přihrál. Novák chtěl přihrát Endálovi. Tady je Gilbert, dobrá střela, kterou Gába šikovně vytěsnil. Filmen ještě dokázal udržet útočné pásmo, ale teď už se hosté osvobozují. Ne, do hry teď opět zasáhl jeden z čárových rozhodčích. Hráči se teď zlobí. Nic
Nicméně hosté toho dokázali využít a osvobodit se. Doležal spěchá dopředu. Stále zde někdo ležal, tady je Václav Karabáček. Byl tam v klinči dvou hráčů. Šimánek přihrával zadovkou na Pavlina, ale pokuše ve středním pásmu. Bradley. Šimánek. Doležal. Stále doležal, střílí mimo. Pavlin je ve středním pásmu. Šilhavý se vrací na led po trestu. Hosté hrají tedy v plném počtu. Domácí nedokázali využít ani třetí přesilovku zápasu. Hosté startují do protiútoku. Stále jsou v útočném pásmu. Roman Rád střílí. Trefil pouze Pavlinovi brusle. Vydarený přihrál pouze Rácovi. Bude se vylučovat. První přesilovku v zápasu si zahrají hosté. A rozhodčí na trestnou lavici posílají Žigu Pavlina. Si ještě jednou prohlédnout tu šanci Lukáše Endála s nedávno skončené přesilovky motoru. Podívejte se, Lukáš Endál tam byl úplně sám, ale nakonec nevystřelil na bránu. Chtěl přihrát. Zajímavá šance. No a my si teď ještě jednou prohlédneme tu zatím vyrovnávací branku Slováčka, který takhle přesně zakončil v samostatném úniku. Vidíme tedy tentokrát první přesilovku hostí v tomto zápase. Valaši mají na ledě jak jinak než Luboše Roba, je tam také Vávra, Vítek, no a na modré čáře je Slováček a Vít Jonák. Dobře teď zapracoval Martin Heřmán. Povedlo se mu vyhodit, jenomže rozhodčí přerušují hru, protože se zdá, že toho pokuse dotkl někdo na střídačce, a tak uvidíme další vazování před Janem Strmeněm. Tentokrát úspěšnější Miloslav Čermák na buly, ale domácí nedokázali včas vyhodit. A tak Vsetín stále drží útočné pásmo. Teď je u puku Zdeněk Kutlák, podaří se mu vyhodit. Ne, Slováček zastavil jeho vyhození, ale teď už byl puk ve středním pásmu, tohle je offside. Útočník domácích Martin Heřman se teď dožadoval úmyslného offsideu. Jeho prosbu ale rozhodčí nevyslyšeli, a tak uvidíme vazování ve středním pásmu na modré čáře, tedy blíž k brance Jana Strmeně. Václav Prospal posílá na led Babku s Beránkem a v obraně jsou Plášil s René Vydadeným. Jonák posílá dopředu svého spoluhráče, teď byl u puku chvíli sám Vít Jonák. Babkovi se nepodařilo vyhodit, je tam v souboji se Slováčkem. Plášil a Vydarený vyhodí, ano, je to tak. Teď mohl ještě Babka
zkusit vybojovat ten puk po souboji s Jonákem. Tohle je střela, kterou Strmeň kryje. Pozor, ten kotouč byl sražený, ještě Strmeň teď musel být velmi pozorný. Luboš Rob za brankou. Hosté už jsou na ledě hodně dlouho, skoro minutu a půl. A Jan Strmeň teď kryje Vávrovu střelu. A to už i Luboš Rob a Vít Jonák míří na trestnou lavici. Pardon, na střídačku. Samozřejmě na střídačku, ale byli tam hodně dlouho. Víc než minutu a půl. Teď už jsou za Vsetín na ledě Kucharčík, Šilhavý, je tam také Kopta a modré čáře Mikůš a doplňuje je Březina. Filmem v souboji, tady je Zdeněk Kutlák. Gilbertovi se podaří ten kotouč prošťouchnout aspoň do středního pásma a teď už je v útočné třetině. Gilbert se pokusí uspořit nějaké ty vteřiny. Přikryl puk bruslí. Dobrá práce pro domácí. Filmen míří z trestné lavice rovnou na střídačku. Do hry naskakuje Zdeněk Doležal a domácí hrají v plném počtu. Sledujeme souboj u mantinelů za brankou Jana Strmeně. Kotouče stále ve hře, rozhodčí nepřerušili hru. Teď se k puku dostane Filmen, který bude střílet. Před brankou tam byl dobře postavený Doležal. Bude se vylučovat. Teď se do sebe hráči pustili. Zdeněk Doležal tam chtěl stečovat tu Filmenovu střelu. A zdá se, že potom asi sekl Davida Gábu. Pojďme se na tu situaci podívat ještě jednou. Doležal se teď Gábovi omlouvá. Ale není to nic platné, míří na trestnou lavici. Podívejte se, on tam Doležal hodně důrazně dotíral. A rozhodčí ho posílají na 2 minuty na trestnou lavici. No a hosté si tedy zahrají druhou přesilovku. Nejen v celém utkání, ale také ve druhé třetině. Teď dokázali domácí rovnou ze vhazování poslat ten puk až ze vhazování poslat ten puk až do své útočné třetiny. Frolou puku. Hráč nedosáhl na tu Frolovou přihrávku. Tak míří za branku Davida Gáby. Puku opět Frolo, Rác. Beránek tam přišel o hůl i hned poté, co naskočil ze střídačky do hry. Rác u puku. Hrává na modrou čáru, ale Frolo nesije přihrávky, takže puk ve středním pásmu teď dobře zapracoval Martin Beránek. 17-letý Benjamínek v dresu Motoru. A znovu tedy musí rozehrát Roman Rác. Tady je Slováček, který se probil až do útočného pásma. Vítek, střela! Těsně vedle. Luboš Rob pálil opět na Strmeňovu branku, ale přestřelil. Tohle bude zakázané uvolnění. Tak nakonec ne. A hodně hlasitý nesouhlas teď projevili domácí fanoušci. Vít Jonák. Tohle je šance pro Jakuba Babku, který startuje na Davida Gábu. Babka! Není to... Je to gól! Je to gól! Babka zakončuje backendem a v oslabení posílá Motor do vedení.
Výhled mi tam zkazil beton Davida Gáby. Jakub Babka dokázal využít tu chybu v Setínských a v oslabení dává gól na 2-1. Pojďme se ještě jednou podívat na to, co se v tom středním pásmu přihodilo. Vidíte, že tady Jonák přihrával jednomu ze svých spoluhráčů, ten ale puk nespracoval. A Babka šel takhle do backendu a nakonec poslal ten puk za branku Davida Gáby, takže motor vede. Asistenci si připíše René Vydarený. 2:16 před koncem druhé třetiny. Domácí vedou nad Cetínem 2-1. No a ještě zhruba 10 sekund budou hosté hrát přesilovou hru. Filmen, domácí byť ve čtyřech, tak rozehrávají Šimánek. Tady se ke střele dostane Čermák, ale ta byla stražená ještě před brankou. Domácí hrají v plném počtu. Kopta se nakonec dostal do útočného pásma, potom tam pálil jeden ze vsetínských hráčů. Beránek teď startuje dopředu. Za brankou Gába a tady je opět Kopta, ale nespracoval puk a tohle bude zakázané uvolnění. Pojďme si ještě jednou prohlédnout ten zatím rozdílový gól Jakuba Babky. Babka to udělal chytře. Do backendu a zakončil přesně. Novák, Endal už byl v offsideu. Minuta a 14 zbývá do konce druhé třetiny. Ten Babkův gól samozřejmě rozproudil domácí fanoušky. Karabáček teď v souboji u mantinelu. Stále je puk ve středním pásmu. Bradley nakonec se nedostal k puku. Hraje se poslední minuta druhé třetiny. Karabáček přihrává Bradleymu. Ten už je v útočném pásmu. Doležal. Souboj u mantinelu padá. Vít Jonák ho tam teď hodně přitlačil. Doležal v tom souboji, přišel o rukavici. Tady je Žiga Pavlin. Střílí. A ze svého obraného pásma teď chtěl rozehrát Václav Karabáček, ale Doležal nespracoval to jeho vyhození. Takže se píská zakázané uvolnění a uvidíme další vazování před Janem Strmeněm. Cory Bradley teď vykázán z kruhu pro vazování. Nahradí ho Václav Karabáček. Proti němu stane Tomáš Pitule. Karabáček úspěšnější. Pícha posílá Pavlinovi. Tohle nebude zakázané uvolnění. Gába si sjede pro ten kotouč. A Beránek bohužel nespracoval. To by byla dobrá příležitost pro domácí. Bude se pískat další faul. Motor začne třetí třetinu s početní výhodou. Ve středním pásmu byl nedovolený zákrok na Zdeňka Doležala. A trest si odpiká Dominik Rudl, obránce Valašského hokejového klubu. No, do konce druhé třetiny už zbývá odehrát.
hrát pouze necelé dvě třetiny. Takže myslím, že v tomto čase už domácí nestihnou ani vystřelit. Druhá třetina končí, máme za sebou opět další divokou pasáž zápasu, kdy nejprve hosté vyrovnali po brance Ondřeje Slováčka, ale v závěru druhé třetiny se opět po chybě Vsetína dokázal prosadit Jakub Babka. Se třech nejzajímavějších akcí z druhé třetiny zahájíme vyrovnávacím gólem Vsetína. Motor inkasoval v oslabení, kdy takhle českobudějovickým ujel Slováček, který zakončil přesně. Poté měli domácí opět několik šancí. Hráli také pár přesilových her, tohle je jedna z nich. No a tady už vidíme velkou šanci Luboše Roba, který dokonce trefil tyč. Tady je jedna z dalších přesilovek domácích, kdy se takhle k puku dostal Lukáš Endál, měl před sebou hodně prostoru, ale namísto toho, aby zakončil, tak chtěl poslat přihrávku. No a tohle je faul Zdeňka Doležala na hostujícího brankáře Davida Gábu. Domácí motor poté hrál oslabení, ale hosté takhle zachybovali při své přesilové hře ve středním pásmu a toho dokázal využít Jakub Babka, který tedy střelil zatím rozdílovou branku dnešního zápasu. Motor vede 2-1 a my se na třetí třetinu tohoto hodně atraktivního duelu vrátíme zhruba za 15 minut. Speciální partnerem HC Motor České Budějovice je Auto S.A. Auto S.A. Specialista na výkup a prodej ojetých vozů. Auto S.A. fandí motoru.
České Budějovice, město sportu. Jihočeské muzeum českých budějovických vás zve unikátní výstavu hokeje budějovický fenomén. Připomeňte si aktéry a významné okamžiky budějovického hokeje od samotných počátků až po současnost. Více informací na www.muzeum.cz, www.muzeum.cz a na Facebooku. Uvidíte z budějovických smysl. Stadion té druhé přestávce čeká soutěž se společnostmi. Pauzíme průběžné výsledky z ostatních stadionů, kde se dneska hrají 30. kolo hokejové šance ligy. A tak jeden konečný. Vyhlava vyhrála na Slávii 4-2. No a my se teďka ještě jednou vrátíme zpátky do druhé třetiny, kterou vám nabídneme v krátkém sestřihu na Kostce. Zatím dostala domácí tým do vedení 2-1 v rámci druhé třetiny. My už pro vás teďka máme nachystané soutěže a taky dva skvělé partnery společnosti Schwan Stabilo a taky společnost Bauhaus, která fandí hokej v Českých Budějovicích. Bauhaus, kde kvalitní zboží nejméně stojí. No a soutěžit budou společně s námi Ika a taky David, který to všechno odstartuje s motorářskou šálou. Jeho úkolem je naskočit na ten nafukovací kruh a dostat se co nejblíže středovému kruhu klubu domácího týmu tomu Emku. Takže Davide, rozvrhni si hezky síly. 3, 2, 1, je to tvoje, pojď na to. Tak David, jako to tak trošku přetaktizoval podle mě. Takže někde na úrovni kruhu provazování. Dobře, tak to si budu pamatovat. No a vyzývatelem Davida je další velká faninka motoru, taky má šálu, když ukrytou pod bundou, jmenuje se Kika, tak jí držíme palce a ví, to vyšlo. Hlavně ať je to dál než David. Tak jo. Takže můžeme na to, až se na to budete cítit. Pojďte do toho. Můžeme. Ještě máma. Tak estetický dojem 10 z 10, bylo to blíž středovému okruhu, tudíž je to jasné. Dáma opanovala tu dnešní soutěž, takže tím pádem má nárok na krásnou poukázku, dárkový poukaz v hodnotě 2000 Kč do Bauhausu, ale ani David nepřijde zkrátka, ten dostane poukaz na 1000 do Bauhausu. Ještě pořád to ale nebude všechno, je tady společně s námi taky totiž zástupce společnosti Schwan Stabilo Tomáš Řezábek, který předá krásnou dárkovou tašku, nebo zděkujeme, a k tomu ještě něco sladkého, sweet donut a motorácký donut jako bonus. Tak děkujeme. To je všechno, gratulujeme soutěžícím a vás ostatním za chvilku budeme zvat na třetí třetinu dnešního zápasu.
Naposledy se hlásíme z Českobudějovické Budvar Arény k třetí třetině zápasu 30. kola hokejové šance ligy mezi domácím týmem HC ČES Motor České Budějovice a VHK Robe Vsetín. Viděli jsme poměrně bouřlivou druhou třetinu, opět v ní dvě branky, které si také teď v sestřihu prohlédneme. Ještě předtím si ale prohlédneme první branku dnešního zápasu, kterou po chybě hostující obrany a nahrávce Miloslava Čermáka střelil zkušený hokejový útočník Jiří Šimánek, který se takhle trefil z prostoru jednoho z vazovacích kruhů. No ale poté zachyboval ve své přesilové hře i Motor a do samostatného úniku se dostal Slováček, který překonal touto krásnou střelou Jana Strmeně. Motor se pak dostal několika šancím, ale teď sledujeme šanci Luboše Roba. Českobudějovický odchovanec při samostatném úniku trefil tyčku Strmeňovy branky. Pak při jedné z přesilových her měli velkou příležitost i domácí, kdy se takhle k puku dostal Lukáš Endál, nicméně z toho, aby vystřel na bránu, tak ještě chtěl přihrávat. A rozdílovou branku zápasu zatím tedy rozdílovou střelil Jakub Babka. V oslabení Motoru takhle unikl po chybě ve středním pásmu a překonal Davida Gábu. Jakub Babka tedy zatím střelcem rozdílové branky zápasu. Jedná se o čtvrtý gól tohoto českobudějovického útočníka v aktuální sezóně. Dohromady má na kontě 15 kanadských bodů. Když k tomu připočteme ještě jeho 11 asistencí. Babka je taky jedním z českobudějovických odchovanců. V Českých Budějovicích se narodil. Hrál tady v mládežnických kategoriích. Pak si ho ale na krátkou dobu vybral Vladimír Růžička do pražské Slávie. Za extraligovou Slávii si také Babka připsal pár startů. Ale pak se vrátil zpátky na jih Čech, kde už v ligovém ročníku 2015-2016 startoval za České Budějovice. A loni hrál nejvyšší slovenskou soutěž v Žilině a pak zamířil do druhé nejvyšší německé soutěže do Freiburgu. Motor rozehrává tuto třetinu v početní výhodě. Teď už je v útočném pásmu zmiňovaný střelec poslední branky Jakub Babka, ale hosté se osvobozují. Strmeň teď poslal ten puk hodně riskantně. Nikdo z českobudějovických hráčů ho nestačil dobře zpracovat. Tady je David Gilbert. Gába jenom šťouchl do toho puku. Gilbert, Babka, Novák. Holomek ho tam dobře odstavil, ale domácí stále u puku v útočném pásmu. Babka posílá Endálovi. Ten předává Novákovi. Filmen. Novák střílí a tohle je práce pro Davida Gábu, který přikryl ten puk ve své lapačce. My se na tu střelu podíváme ještě jednou z opakovaného záznamu. Filmen dobře povyjel na střed kluziště. Novák, který je nejproduktivnějším hráčem českobudějovického Motoru v právě probíhající sezóně šance ligy, trefil pouze připravenou lapačku Davida Gáby. Bradley teď je vykázán z kruhu provazování na hradního Šimánek. Hosté úspěšnější na buly. Šimánek se teď dostal v puku před bránu. Pavlin bude střílet mimo. A puk už je ve středním pásmu. 30 sekund zbývá do konce
přesilovky domácích. Jiří Šimánek startuje dopředu, nemůže teď do útočného pásma, protože Karabáček přejel modrou čáru příliš brzy. Až teď Šimánek zaváží kotouč do útočné třetiny. Tady je Bradley. Pavlin posílá ten puk po mantinelu. A Rudl právě teď míří z trestné lavice na led. Hosté hrají v plném počtu, šance! Bradley nakonec nedokázal zakončit před bránou. Pavlin, Karabáček, posílá puk před bránu, ale tam ho srazil Tomáš Frolo. Karabáček přihrává Pavlinovi. Tady je Cody Bradley. Je to tak, ještě Martin Heřman, dobře to udělal. Ještě šance. Vydarený střílel, ale puk končí v zámezí. Měli jsme teď aktivní pasáž domácích. Tady je ten pokus o únik od jeho Bradleyho, kdy se ještě takhle pokoušel zakončit Martin Heřman. Jenomže ten puk byl stále ve hře, vydarený to zkusil, ale na konci byl opět připravený David Gába, který tu střelu vyrazil. Domácí vyhrávají vazování. Březina přihrával Vítkovi, který nespracoval přihrávku. Přikryl. Heřman poslal zadovku pouze do středního pásma. Čermák nespracoval. A teď je puk opět ve středním pásmu, kde si ho přebírá Vítek. Za brankou je Jakub Janáček. A hosté startují dopředu. Tady je Roman Rác. Janáček posílal backendem. Strmeň musel připravit své betony. Gába teď vyráží střelu Martina Nováka, která byla hodně prudká. Před námi je tedy další vazování v útočném pásmu motoru před brankou Davida Gáby. Šimánek úspěšnější, ale hosté i hned po vazování startují do protiútoku. Roman Rác je u puku. Rudl poslal přihrávku o mantinel. Dobře jeho střelu zblokoval Jiří Šimánek. Domácí startují dopředu Babka. Stále Babka přihrává Šimánkovi, ale Šimánek to měl hodně složité. Nedostal ten puk úplně tak, jak by si představoval Beránek. Rudl v souboji úspěšnější. Za brankou David Gába a Ondřej Slováček. Střelec zatím jediné branky Valašského hokejového klubu. Je Žiga Pavlin. Puk nakonec nedoklouzal až do středního pásma. A Holomek přihrával, jeho přihrávku srazil Endál. Endál může hrát, není v offsideu. Stále Lukáš Endál! Výborně David Gába. Endál tam opět váhal, jestli zakončí, nebo jestli bude přihrávat. Se na jeho šanci můžeme podívat. Z druhé strany mu tam přijížděl David Gilbert, ale Endál nakonec zvolil samostatné zakončení. Gába byl připraven. Bradley prohrál vazování v souboji s Koptou, ale domácí
se drží v útočném pásmu. Ale teď startují hosté. Frolo zavezl ten puk až do útočného pásma, ale teď může do protiútoku vystartovat Karabáček. Má proti sobě tři hráče. Březina, Jenáček. Opět nepřesná rozehrávka Vsetína. Šilhavý poslal ten puk na Březinu, který byl ale křižovaný Plášilem, který je teď u puku za brankou Jana Strmeně. Přikrylovi se podařilo ten puk dostat do středního pásma, teď už jdou točné třetiny. Martin Heřman střílel hodně prudce. Klák mu tam pustil tu přihrávku. Vidíme další vazování před Davidem Gábou. Vítek se teď pokusil obehrát Mitchella Filmena, nepovedlo se mu to. Filmen je úspěšnější. A Přikryl startuje dopředu, jenomže ten teď nedokázal obehrát Klimka. Tak Vítek startuje dopředu. Teď dobře zapracoval Martin Heřman. Domácí střídají. Troufám si říct, že tohle bude domácím stačit. Pokud se jim povede udržet ty ofenzivní choutky hostí na této úrovni, nicméně teď musí Strmeň být pozorný. Jste tam zahrozili, další střela. Puk je za brankou Strmeně, bude se vylučovat, pozor, další šance. Hosté si zahrají další přesilovku. My se ještě jednou podíváme, co se teď přihodilo před brankou domácích. Vypadá to, že Pavel Pícha? Ano, je to tak. Pavel Pícha si odpiká trest za podražení. No a počet přesilových her obou týmů v dnešním zápase se tedy vyrovná. Motor si zahrál tři přesilovky a třetí přesilovku si teď zahraje i Vsetín. My se ještě ve zbývajícím čase komerční přestávky podíváme na to, jak vypadají ostatní zápasy tohoto kola šance ligy. Pražská Slavia vyhrála doma na svém stadionu v Edenu nad Jihlavskou. Dukla Jihlava porazila na pražském stadionu Slavii 4-2. Kladenčtí Rytíři porazili doma Litoměřice 4-2. Frýdek Místek vede v Kadani 7-1 ve třetí třetině. Stejně tak prostějovští Jestřáby vedou nad Ostravskou Porubou 5-2 na svém domácím ledě. Přerov vede nad Benátkami na svém stadionu 4-0 a Havířov prohrává s Horáckou Sláví 1-0 po druhé třetině. Hosté rozehrávají přesilovku, Roman Rác přihrává na modrou čáru. Přestože ta přihrávka byla stečovaná, tak došla nakonec až na modrou čáru. Tady je Jonák, tady Luboš Rob. Dobře, teď Vydarin zasáhl do té jeho přihrávky. Šimánek vyhazuje. Opět se tam připletl jeden z čárových rozhodčích, takže zpomalil to vyhození, které by jinak zamířilo až za branku Davida Gáby. Výborně teď zapracoval Filmen. Filmen vyhazuje přes všechny čáry. Ne, nakonec ve svém obraném pásmu to vyhození zpomalil Slováček. Vsetín ale stále nedrží útočnou třetinu. Gába teď hodně riskantně poslal kotouč zpátky Slováčkovi.
spěchá dopředu, dostane se až do útočného pásma a tenhle kotouč končí na trestných lavicích, je to tak? Domácím se tedy nepovedlo úplně osvobodit. Vidíme další vazování v obraném pásmu motoru. Gilbert vyhrává vazování, ale domácí nedokázali vyhodit. Ani teď se to nepovedlo vydarenému. Na modré čáře Holomek posílá Rácovi. Znovu Holomek a teď už je puk ve středním pásmu. A Holomek teď musel spěchat. Byl za ním dotírající Miloslav Čermák. Domácím se teď povede ušetřit cenné vteřiny. Do konce přesilovky Vsetína zbývá zhruba 10 sekund. Strmeňová lapačka teď zaúřadovala. 11 minut a 32 sekund zbývá do konce třetí třetiny. No a moje prognóza se potvrdila. Dnešní zápas mezi Motorem a Vsetínem tady v Budvar aréně sleduje vyprodaná Budvar aréna. 6421 diváků. A myslím, že hlasité povzbuzování domácích fanoušků dobře slyšíte i vy. Domácí hrají v plném počtu. Přečkali třetí přesilovku Vsetína v tomto zápasu. Teď se ale nedokázali osvobodit ze svého obraného pásma. Šilhavý u puku. Frolo na modré čáře. Jenáček střílí. Ta střela šla vedle branky domácích. Tady je Rác. Dopředu spěchá Bradley, stále Bradley. Přihrává na střed, to byla dobrá příležitost pro Václava Karabáčka. Zdá se mi, že Karabáček chtěl trefit mezírku mezi Gábovými betony, ale nepovedlo se mu to. Rác posílá střelu na Jana Strmeně. Brankář domácích vyráží ten puk do ochranné sítě. My si teď prohlídneme velmi slibnou šanci domácích, kterou jsme před chvílí viděli. Bradley tady dobře vystartoval po mantinelu. Přihrával na střed kluziště. Karabáček chtěl trefit prostor mezi Gábovými betony, ale Gába byl úspěšnější. Plášil. Startuje dopředu. Endálovi se podařilo ten kotouč dostat do středního pásma. Přihrávka rukou a rozhodčí přerušují hru. Cody Bradley měl na hokejce tu poslední šanci domácích. Je to jedna z těch zámořských posil Českých Budějovic před touto sezónou. Jenomže vinou zranění zatím Bradley odehrál v aktuálním ligovém ročníku pouze 16 zápasů. Teď dopředu startuje Přikryl. Stále Přikryl, dostane se až před Gábu. Dobrá šance. Přikryl nabral velkou rychlost. Teď je sám na sebe naštvaný, kroutí hlavou, říká si, jak to, že se mi to nepodařilo zakončit. Gába opět dokázal vytěsnit tu mezírku mezi svými betony. Podívejte se, Roman Přikryl vystartoval až ze svého obraného pásma. Za
Končit ale nedokázal. Teď vidíme protiútok Vsetína. Strmeň vykryl tu střelu. Že ten puk se tam pak šoural. A teď už do protiútoku startuje opět Roman Přikryl. Tady je Miloslav Čermák, který střílí. Ještě chtěl vybídnout někoho ze svých spoluhráčů, aby tu střelu před Gábou někdo tečoval. Tady je Pavlin, který také vyslal takovou střelu, která byla spíš pobídkou na teč. Puku teď Pavel Pícha, dopředu startuje Žiga Pavlin, který vyhazuje do útočného pásma. Babka, Beránek v souboji. Babka mu přišel na pomoc, ale vypadalo to, že Rudl se dostane ke kutouči nikoliv. Domácí drží útočné pásmo, Šimánek dostal přihrávku. A to ale hodně složité. Sledujeme souboj u mantinelu, ze kterého nakonec vzešli lépe hosté, ale až teď se osvobozují do středního pásma. Puk si vzal Žiga Pavlin, který ale nedokázal odstavit Ráce. Rác je teď u puku. Teď měli domácí štěstí. Tady je Holomek. Dobře, teď domácí ubránili tu situaci ve své obrané třetině. Dopředu startuje Cody Bradley. Beránek mu tam ale trošku skřížil cestu. Doležal posílá puk po mantinelu. Za brankou si ten kotouč vzal Václav Karabáček. Ale do protiútoku startují hosté, konkrétně Vít Jonák. Střela a pozorný Jan Strmeň, teď ještě puk je pořád ve hře. Mikuš. Strmeň nedokázal tu střelu přikrýt ve své lapačce. Teď dopředu spěchá Václav Karabáček, na druhé straně je Cody Bradley. A tady je úplně volný Lukáš Jandál, který střílí. To byla zajímavá šance, ale do protiútoku teď startuje Březina. Tohle je offside. Si teď v opakovaném záběru prohlédneme tu poslední šanci Vsetína. Strmeň tu střelu dostal do lapačky, ale nedokázal jí sevřít, takže ten puk byl ještě potom chvíli ve hře. Tady ještě přihrával Mikuš. Nakonec z toho nic nebylo. No a Vsetínským se ten čas na vyrovnání pomalu, ale jistě krátí. Do konce třetí třetiny zbývá odehrát zhruba nějakých 7 minut. Ani ne, přesně řečeno 6 minut a 52 sekund. Pasování ve středním pásmu. Bradley úspěšnější, dopředu i hned startuje Novák, po něm Lukáš Endál. Endál poslal takový nebezpečný backhand, který Gába lehce vyrazil. Kucharčík, tady je Vítek. Březina vyhazuje po mantinelu. Na modré čáře Tomáš Frolo. Tady je Mitchell Filmen, Jenáček, teď je Skrumáš před brankou Jana Strmeně,
Konec domácí dokázali ubránit tu situaci. Strmeň teď raději přikryje puk. A Frýdek Místek vede v Kadani už 8-1. To je jen tedy taková aktualita z jednoho z dalších zápasů. Uvidíme další vazování v obrané třetině motoru. Václav Prospal teď poslal na led útočnou trojici Roman Přikryl, Martin Heřman a Miloslav Čermák. Braně Žiga Pavlin a Pavel Pícha. Dobře, teď zapracoval Martin Heřman. Za kotoučem hodně daleko spěchá David Gába. Pavlin nemůže za modrou čáru. Domácí tedy rozehrají. Ve středním pásmu Miloslav Čermák. Rudl spěchá za pukem, za ním je Roman Přikryl. Tady je v souboji Pitule s Čermákem. A hosté startují dopředu. V středním pásmu je Martin Heřman, tady je Žiga Pavlin, má proti sobě tři vsetínské hráče, pouze vystřelil na Davida Gábu. Gába s tou střelou neměl větší problémy. 5 minut zbývá do konce třetí třetiny. Pokud teď Pavel Pícha, tady je Karel Plášil, nepřesná přihrávka. Pozor, tady je velká šance hostí. Tyčka! Luboš Rob už po druhé v dnešním zápase trefil tyčku. Rob teď měl na své hokejce vyrovnání. Teď chyba motoru ve středním pásmu. Doležal vyhazuje. Odchovanec domácích talentovaný útočník Luboš Rob byl už dvakrát v dnešním utkání hodně blízko střelení branky. Domácí teď v útočném pásmu, za brankou Martin Beránek, ale padá. Teď sledujeme Koptův samostatný průnik. Jenáček střílel, ale ta střela nedošla ani k brance. Dobře, teď zapracoval Beránek na modré čáře. Babka přišel v jednom z těch soubojů o hokejku. Domácí fanoušci se dožadovali faulu a my si teď ještě jednou prohlédneme tu velkou šanci Luboše Roba. Dívejte se, jak Rob vystartoval. Backendový blafák. Trefil pouze tyč. Luboš Rob má nakročeno ke své zatím nejlepší sezóně ve druhé nejvyšší soutěži. Hokej má v genech na jeho stejno jmenného otce, tady v Budvar aréně ještě řada fanoušků vzpomíná, protože v 90. letech patřil Luboš Rob starší mezi tahouny týmu. Vedle například Radka Toupala nebo Romana Horáka staršího. Rob senior byl také jedním z těch, kteří v roce 2005 dovedli České Budějovice zpět do extraligy. 3,5 minuty do konce třetí třetiny, teď střela Bradleyho. Gába opět přesný, Pavlin, Pícha, kde je puk? Pod Píchovými bruslemi, Pícha teď musí spěchat dozadu. Březina ale Píchovy chyby nedokázal využít. Gilbert posílá ten puk jenom do středního pásma, kde je Martin Novák. Na druhé straně startuje Lukáš Endál. Novák střílí. Pouze do výstroje jednoho z cetinských hráčů.
Konkrétně to byl tedy Dominik Rudl. Frolo, tady je Kucharčík. Rudl. Hosté stále v útočném pásmu. Miloslav Čermák startuje dopředu. Ale přichází o kotouč vlastní chybou. Ten kotouč mu ujel a teď sledujeme nepřesnou rozehrávku Setína. Kotouč skončil v ochranné síti 2 minuty a 11 sekund před koncem třetí třetiny. Na ledě teď vidíme domácího útočníka Jiřího Šimánka. Valaši si berou oddechový čas. Když jsem zmiňoval Jiřího Šimánka, tak tento hokejový matador nedávno oslavil 40. narozeniny. Jeho kariéra je bez pochyby spjatá hlavně s Českými Budějovicemi, i proto se Šimánek rozhodl závěr kariéry strávit na jihu Čech a pomoci místnímu klubu dostat se zpět mezi hokejovou elitu. Dlouho Šimánek čekal v sezóně na první branku, ale teď už je jednoznačně patří ke klíčovým útočníkům domácích. A při absenci kanadského centra Davida Gilberta také Šimánek často v minulých zápasech suploval po boku Martina Nováka a Lukáše Endála, tedy po boku těch členů prvního útoku domácích. Gilbert proti Jonákovi úspěšnější na buly. Mikuš střílí výborně, Jan Strmeň teď podržel svůj tým. Skvělým zákrokem lapačkou dokázal tu Mikušovu střelu zneškodnit. Před námi poslední 2 minuty třetí třetiny. Tady je Luboš Rob. Sílá za sebe Rácovi. Stále Luboš Rob střílí. Jan Strmeň teď se štěstím na poslední chvíli si všiml té střely. Kondor mladší, tak zní přezdívka Luboše Roba. My se na jeho šanci ještě jednou podíváme. Podívejte se. Přihrával Rácovi. Pak sám vypálil a Strmeň byl pozorný, ale jen tak. Valaši hrají v šesti. Zkusí teď využít příležitost při hře bez brankáře. Jiří Dopita poslal na leto nejlepší, co má. Se domácí osvobodili na chvíli aspoň do středního pásma. Luboš Rob za brankou teď hodně tvrdě atakovaný Žigou Pavlinem. Mikuš na modré čáře. Rob teď zase ten tvrdý atak oplatil Pavlu Píchovi. Mikuš, Rád. Střela vedle Strmeňovy branky. Ještě šance, Strmeň výborně chytá. Tady je Vít Jonák. Minuta do konce třetí třetiny. Mikuš neudržel útočné pásmo. Domácí zatím horko těžko odolávají tomu tlaku Valachů. Mikuš na modré čáře. Puk za brankou Jana Strmeně. Beránek může jít dopředu.
Za pukem spěchá Babka, stihne to, ne, trefil tyčku ještě Babka. Domácí teď nedokázali trefit prázdnou bránu. 20 sekund do konce třetí třetiny, sledujeme hodně vypjatý závěr zápasu. Vydarený u puku, puk je ve středním pásmu. 10 sekund do konce zápasu. Strmeň přikryje ten puk. Dotíral tam Jonák a Kopta teď se hodně rozčiloval. Viděli jsme tam potyčku s Beránkem. Jan Strmeň necelých 6 sekund před koncem třetí třetiny přikryl puk. Uvidíme v hazování v obraném pásmu domácích. Jakub Babka měl tu pozici hodně těžkou, musel střílet z hodně ostrého úhlu, nakonec trefil pouze tyč. Podotýkám, že to byla už třetí tyčka, kterou jsme v tomto zápase viděli. Dvě z nich jdou na vrub Luboši Robovi. Domácí fanoušci hodně hlasitě pozbuzují své hráče. Tohle bude Motoru stačit. Tahle výhra má pro Motor cenu zlata. Motor poráží Vsetín 2-1. A získá 3 body po tomto utkání. Ještě než se rozloučíme odsud z Budvar arény, prohlédneme si sestřih těch nejzajímavějších šancí dnešního zápasu. No a prohlédneme si také, jak se promění tabulka šance ligy, protože Českobudějovický Motor po dnešní výhře poskočí na třetí místo. První zůstává Jihlava s 59 body, druhé Kladno s 53 body, no a třetí České Budějovice 51 bodů a hned v závěsu za ním Prostějov s 51 body. V Setínu tedy patří pátá příčka ze 49 body, no a na posledních místech tabulky se situace příliš nemění. 14. je Ústí nad Labem, 22 bodů a stejný počet bodů má i poslední Kadan. Pojďme si prohlédnout nejzajímavější situace dnešního zápasu. Tohle je první branka, která padla po chybě vsetínských hráčů, kdy se takhle trefil Jiří Šibánek. Motor měl v první třetině velmi silný tlak, přestřílel Vsetín v poměru 18-4, jenomže pak ale ve druhé třetině domácí zachybovali při své přesilové hře. Takhle se trefil Slováček po samostatném úniku. Velkou příležitost potom měl Luboš Rob, který trefil v jednom z těch samostatných úniků tyčku Strmeňovy branky. No ale pak také ve své přesilové hře zachybovali Balaši a do tohoto úniku se dostal Jakub Babka, který backendem překonal Davida Gábu. Pak jsme viděli další tyčku z hole Luboše Roba, který se takhle dostal do blafáku a chybilo opravdu málo, aby Luboš Rob vyrovnal na 2-2. A pak jsme viděli také tyčku z hole Jakuba Babky, který se zkoušel z velmi ostrého úhlu trefit prázdnou bránu. Domácí Motor tedy vítězí, no a Jihočeši odehrají další zápas ve středu na svém ledě 5. prosince, kdy sem do Budvar arény přijedou Benátky nad Jizerou. Máme za sebou krásný hokejový večer, děkujeme za pozornost a odsud z Budvar arény se loučíme. Naschledanou.